Devere, bázeň před Bohem. Úžasná cesta zdravé bázně před Bohem, která promění váš život. Kapitola 24. Nedává to smysl. Vedl vás Duch Svatý v minulosti k něčemu, co nedávalo smysl? Většina těch, kdo žili v Boží přítomnosti různě dlouho, by odpověděla, že ano. Rád bych vám položil další otázku. Pokud jste uposlechli, dávalo to smysl, ať už okamžitě nebo třeba o chvíli později? Téměř vždy ano. Říkám téměř vždy, protože jsou vzácné případy, kdy to nemusí dávat smysl, dokud nejsme u Boha. Ten, kdo skutečně chodí ve svaté bázni, bude nadále zkoumat, co to znamená třást se před Božím slovem. Za prvé, poslouchat okamžitě Boha. Za druhé, poslouchat Boha, i když to nedává smysl. Není běžné, že nás Bůh žádá, abychom dělali něco, co nám nedává smysl. Ale stává se to. Položme si několik otázek. Mělo smysl plivat do hlíny, dávat slepému bláto na oči a pak mu říct, aby si to šel umít? Ne, v té době ne, ale toto doporučení, moudrost, mu vrátilo zrak. Mělo smysl nalévat vodu do nádob na víno během svatby, když bylo potřeba více vína? V té chvíli vůbec ne, ale tato rada, moudrost, se proměnila v nejlepší víno na svatbě. Mělo smysl navádět zkušené námořníky, aby se nechovali podle svých instinktů a výcviku a neopouštili potápějící se loď, když byly k dispozici záchrané čluny? V té chvíli určitě ne, ale tato rada, moudrost, zachránila všech 276 mužů na palubě. Nezemřel ani jeden z nich. Skutky 27, 27 až 36. Mělo smysl, aby muž opustil probuzení ve městě, pro jehož vznik si ho Bůh použil a poslechl příkaz odejít do pouště? V té chvíli určitě ne, ale tato rada, moudrost, umožnila spasení třetího nejvýše postaveného muže v Etiopii. Mělo smysl šest dní v tichosti chodit kolem opevněných hradeb velkého města, sedmého dne udělat totéž ještě sedmkrát a nakonec troubit a křičet? V té chvíli ani náhodou, ale tato rada, moudrost, vedla ke zřícení nepřátelských hradeb. Mělo smysl dát mouku do hrnce s otráveným jídlem a pak říct všem služebníkům, aby ho snědli? V té chvíli nikoli, ale tato rada, moudrost, každému poskytla hutné jídlo a nikdo neonemocněl. Má smysl odpouštět těm, kteří ublížili vám, vaší rodině nebo někomu z vašich blízkých? Neměli by trpět? Má smysl milovat ty, kteří vás nenávidí? Neměli by dostat pořádnou sprchu? Má smysl činit dobro těm, kteří s vámi jednali špatně? Neměli byste s nimi vyběhnout? Má smysl ctít autority, které jednají zlovolně? neměli bychom si stěžovat a bouřit se? Má smysl ctít ty, kteří se k vám chovají nečestně? Neměli bychom jim to povědět do očí? Mohl bych pokračovat až do konce kapitoly a možná do konce této knihy a uvádět biblické příkazy, které nedávají smysl. S ohledem na výsledky se každý z nich dá uvést jako boží moudrost. Zúčastnění se buď třásli před božími pokyny, uposlechli a byli požehnáni, nebo ve svém opomíjení nebo neposlušnosti postrádali zbožnou bázeň a nesli následky. Doufám, že už lépe vidíte, že bázeň před Bohem je skutečně počátkem moudrosti. Žalm 111.10 Je nám řečeno Důvěřuj hospodinu celým srdcem, na svoji rozumnost nespoléhej. Poznávej ho na všech svých cestách, on sám napřímí tvé stezky. Přísloví 3, 5 až 6. Boží moudrost daleko přesahuje naši moudrost. Proto bychom se neměli spoléhat na svůj vlastní rozum. Když dostaneme pokyn udělat něco, co není logické, můžeme se snadno nechat odvést od poslušnosti, která nám nakonec prospěje. Člověk, který se bojí Boha, poslouchá, i když to nedává smysl. Před několika lety jsem se setkal s jedním multimiliardářem sdílel se o své nelehké práci na trhu na začátku své kariéry. Přečetl všechny bestsellery týkající se budování úspěšného podnikání a použil získanou moudrost. Přesto stále zápasil. Jednoho dne seděl v církvi. Během kázání jeho pastora ho napadla myšlenka, že je povolán kázat evangelium a že je v naplnění svého životního poslání závislý na duchu svatém. Jsem povolán k podnikání, tak proč nespoléhám na Ducha Svatého, aby udělal to, k čemu jsem povolán? Rozhodl se, že každé ráno vstane a požádá pána o vedení daného dne. Vedl si poznámkový blok a zapisoval si vše, co ho oslovilo. Dal si také záležet na tom, aby po celý den neustále naslouchal jednání Ducha Svatého, dokonce i na svých obchodních schůzkách. Podělil se o některé detaily. Na konkrétní den měl naplánovanou akviziční schůzku. Tehdy ráno cítil, že mu duch svatý nařídil udělat něco, co vypadalo jako velmi triviální čin. Nedávalo to smysl, ale plně to respektoval. Duch svatý mu dal pokyn, aby opakovaně udělal určitou věc. Stále myslel na krále, jemuž prorok Elizeus řekl, aby udeřil do země šípy. Král udeřil třikrát a byl pokárán prorokem, že neudeřil víckrát. Druhá královská 13, 14 až 19. Tento muž to tedy opakoval 20 krát Později mi řekl, ten den moje společnost koupila 20 nemocnic ve Větnamu. Poté vyprávěl, jak v Evropě koupil jednu z největších bank na světě. Toto rozhodnutí se zdálo ještě bláznivější než koupě nemocnic. Byl jsem ohromen. Jednoduše řečeno, tento obchodník se rozhodl poslouchat Boha bez ohledu na to, co mu bylo řečeno v modlitbě, Ať už se to zdálo logické nebo ne. Ovoce je evidentní. Daří se mu. Když byl jeden z našich synů v pubertě, požádal jsem ho, aby udělal něco, co mu nedávalo smysl. Stál těsně u mě a protestoval, že se mu to nelíbí. Já jsem ale trval na svém. Podrážděně nakonec řekl: Tati, jsem mileniál a my mileniálové musíme pochopit, proč to máme dělat, než to jen tupě poslechnout. Řekl jsem mu: Dobře. Uzavřeme dohodu. Dovol mi to uvést tím, že ti povím skutečný příběh. Bůh řekl mladému judskému prorokovi, aby cestoval do Bételu. Prorokoval izraelskému králi a nevracel se do Judy stejnou cestou. Navíc chtěl, aby po celou cestu nic nejedl. Mladý prorok neuposlechl pokynů ducha svatého a nesl následky. Během cesty byl zabit lvem. První královská 3, 16, 23 až 26. Synu, tohle bude naše dohoda. Až budeš vědět, co bylo příčinou těchto konkrétních pokynů pro mladého proroka, tak ti povím, co je za mou žádostí. Dodnes mi nebyl schopen říct důvod. Popravdě mě tenhle příběh také mate. Jsou chvíle, kdy nám Bůh řekne, abychom udělali něco, co nám prostě nedává smysl. Ale jeho moudrost je vždy potvrzena výsledky. To je důvod, proč Ježíš říká, ale moudrost je ospravedlněna svými skutky. Matouš 11:19. Kéžme jsme všichni jako Petr, který poté, co se celou noc držel na moři a nic neulovil, uposlechli Ježíše. Vrátil se do hlubších vod a znovu rozhodil sítě. Tento příkaz vyžadoval spoustu další práce, a navíc už byli vyčerpaní. Nelíbí se vám Petrova odpověď? Mistře, namáhali jsme se celou noc a nic jsme nechytili. Ale na tvé slovo spustím sítě. Lukáš 5.5. Výsledkem byly dvě lodě plné ryb.